Počkat, teď jsme se vrátili. Počkej, teď. Jo, teďka, aha, už to vidím. Jednově. Tudy jsme totiž, tady semka už jsme jednou došli, víš? Pak jsme se otočili a šli jsme tu druhou cestou, zjistit se to druhou cestou. Vzpomínáš si? Mhm. Teďka tudy půjdeme znova, tou cestou, které jsme se dali předtím, a tam byly další nějaký dvě cesty, kudy jsme se nedali. Tamhle za rohem jsme šli. Tohle tady strávíme hodně dlouho. Já to vím, mě to neříkám. Deja vu, myslím, že tudy jsme přesně šli. Hm. No to jsem si šel chtěl jít kouknout. Je tady nic nevím, že tohle ještě něco skrytýho. Nebo počkej, možná ne? Ne, tudy jsme vůbec nešli. Sakra. Tak ne. Výborně, takže máme další cesty. Skvělý, úžasný. Všichni jsme z toho nadšení. To mi to hromada nepřijde. Bohužel ano. Potom jdu všechny na lakou. Ty. Já? Ty jsi tam vytl, lakal si na sebe 4. A pak přišel tvůj troll a lakal na sebe další 3, ano. No, doběhl k tobě a lakal všechny, jak se ode mě nezdalo, jinak tě nevylečit, jinak tě nestínu vylečit. Šup tam trola. Vyleč. A vylece, to tě nestihnu. Nestihneš? Nestihnu tě na 100%. To jsem třeba viděl. Když se to dělá, on běhá dopředu a dozadu, idiot. Možno. Leč ty idiote! No já myslím, že je to jedno, protože mi ubírají příliš, takže jak mě vylečíš, oni mi to v tu ránu zase seberou. Sakra, jeden z nich je skoro mrtvej. To jsou zabít toho, který je skoro mrtvej. Nebo už je mrtvej? Za chvíli mi dojdu lektory tím. Já ještě tam zvostu mrtvá a stáh vyhlastovám ho lektvárách, jo. No, to nevím proč, mrtvá je tu dost. No. Bohužel, když už to bylo stisknuté, bohužel. Co, kolik jich mám? Tamhle těstka. Vidím. Vyvolajte pitomá postavo. Pozor. To plno malých breberek. Ta duše je tamhle, vidíš, jak se pomalu vláčí směrem sem. Jo. To budou všichni mrtví, ne, než sem dorazí. Pomalu zahývá. To je úžasné. Myslím, že také pomalu, aby by neměla. No, myslím, že už... Kdyby byla aspoň silná, jak je pomalá, tak nic neříkám, ale tak... Party recharge. Další dvě duše. Je, dále. Dej mu, trole! Trole zabil. Spektrální... image. Čo tohle než dojedem, to je pak jak si. Ale bože, kolik tady ještě těch blbých cest bude. Nevím, já říkal si do 12. Takže ještě máme hodinu a 20 minut, ne? Jo, hodinu a 24 minut.
to nejradši už dneska zakončil, že to nebude možné, aby se to museli být. To by se tu kvůli těchto blbý pyramidě museli být minimálně do dvou. Já jsem ti to říkal. No, že to, takže buď to dokončíme zítra možná, anebo až nedělu. Yeah. A to už bude já nevím, jestli je to v sobotu nebo nedělu, já jsem a to tu budeme mít už i aj bratra. Tady zase budeš hostovat ty. No. Vyhýluj se jich tak. Vyhýluj mě ty, máš manu. Teď už jen, že já to trošku furt přepínám. Máš tady mana svatý, jo. Asi do nás takovou odpasit. Budu to léčit asi. Jo, tak se vyléč, teďka. Jak to? No, já tě nestíhnu. Já jsem mrtvej. No, říkám, že tě nestíhnu. No, tak... Jak to? No, tak se, takže počkat. Ne, pauzni to. Trola. Šup trole na tanku, ej blbej. Trol. Umřeš. Ty vole. Ne. Hovno vidím, takže. Ty vole toho, jinakší kafičko. Jak je na tom troll, mrtvej? Nevím, nevidím ho. Ještě jsem se 65, dobře. No tak, buď jo. To je bubrnil. Takže... Já se za chvilku zvednu. Ještě chvíli je tam udrž. Ještě pár vteřin, já se zvedám. No, já jsem teďka vyvolal trola. A jsem živej. A já jdu za tebou. Už střílim. Já jsem chcípl. Mana svatyně, běž na mana svatyně. A běž se doléčit, a nevím, prostě toto prostě nestál a neléčil jsem. Když tam stále čil se k němu mezi tím sejmu, protože mě jich šlo hodně. A i když jsem ho vyvolal, tak... Tak ty máš lektvar a tady jen tak tady za rohem je červený drach, já jdu zabít. Zabij ty potvory, breberky kolem. Vyleď se, já nemám ono. Za ním. Jak to že nic? Co tím myslíte, že nic? Ach jo, byly to jen zkušenosti. Máš tam velký manolek, tu máš. Kde? No tady, stojím u něj. Tak, já si ho protrhu. Haha, vedle. Pum. Co z toho vypadlo? Okultní boty, to je pro tebe. Všechno je pro tebe. Kašta. Víš, já jsem to nesebral, nebo jo? Jo, omylem se to sebral. Sebral to všechno. Tak to bylo omylem. Jasně. Ano, omylem. Tak když vím, že ty boty nejsou pro mě, tak mi to může být jedno, ne? Prachy. A kolik za kolik byly, prosím tebe? A nevím, za 80. To vědět taky seberu a nechám si. Sakra, proč tam nemůžu jít? Mě to laguje nějaký. Přelem lektvary. Nic. Tu nicht.
Seda, to já vůbec nic nevidím, jak je to všechno tmavý. No, taky nic nevidím, co tady mám ještě plus rozsvíce, no. Děkuji. Tady. Jo, transmutation. Troll. Rychle, no, rychle doplním. Takhle, hapka. Jena potvora. Máš tady mrtvou na zemi. No, já vím. Tak, ty zase rychle na heal. To bylo aspoň ty 4 sloty, ty jo, jenže ono to musí prostě na 2. To ve dvojce tam mám ten mod, který mi dělá, že jsou 4 sloty aktivní. Výborně. Umíráš, umíráš, druhej, to je černý drak? Já no, nevím. Černý drak, fakt. Dobrý. No, výborně, takže on jde po mně, plus miliarda další jde no, po tak mně. Tak se vrať, oni postupně po tobě přestanou vidět, je to jedno. Malej je, černý drak. Vylečit, prosím. Vylečit, prosím, vylečit, prosím. Ne. Sejmi ty lukostřelce. Co tam pracuje? No nic, a já zase jenom řeknu. Spojem draku. Kurňa, kde to jsme? Kam to vede? Ne, tady se to propojuje. Haleluja. Ale tam je truhla schovaná. Zároveň to vede dál. Hej, halelu, hele, tamhle truhla. No to ani nedořekne, už jenom řekne. Halelu, hele, tamhle truhla. Ring of the Swift. Yes. Takže kudy teď? To kdybych věděl. Miliarda ukosvětu. Miliarda cest kolem, tě. Co? Že miliarda cest kolem. Právě. Ale tady dole něco. Tamhle je druhej most. Pod náma. Na tudy teda nikdo nezal. Tamhle je další z miliarda. Počkej, vrať se, pojď zpátky, pojď zpátky. Jo, jestli vím, jak to funguje. Jestli u do hodiny dokončíme, tak to bude zajímavý. Já už vím, jak to tady funguje. Už jsem si vzpomněl. V nejvrchnější části je teleport do té pyramidy, do které jsme nešli. A v té nejnižší části na spodku, odkud jsme přišli. Takže vždycky cesta dál byla ta, která se zvyšovala směrem nahoru, chápeš ne? Jo. Takže teď se vrátíme vodost zpátky. Pojedeme zpátky ty vedlejší cesty. Ale tady je druhá. A tam máš vektor. Nechceš tady tenhle druhý vektor? Cože? Ty nechceš na druhý lektvar, tak... Hej, to jsi se říká, braďo. Řekl, tak... Říkal jsem ti ho třikrát, neodpověděl jsi. Můj? Neodpovězení znamená ano, to si pamatuj. Já bych to... Řekl, že jsem zlej... Brouka. Takže teďka se teda vrátíme vodost dolů, anebo pojeme nahoru. Počkej, kam to je? Jo, teď se budeme vrátit dolů. Počkej, tudy jsme třeba nešli. To je úžasné. Já nevím. To se vede níž. Taky to někam vede, běžte do prdele. To nevím, jestli stíhneme ještě. Nemůže to být jednotlivý koridor, ne, musí to být.
Píšu nějaký cestičky. A to jde od hlavu řepě do jednýho rána, u jedný a ty samý hry, jedný a ty samý zasraný části. Jednoho blbýho easter eggu. Autoři si Elm vyhráli. Vyhráli, ten designer by zasloužil zastřelit. A nech pogratulovat. Ale nechoď na ně, nechoď na ně, nechoď na ně. To řekni tomu trotlovi, co tady stojí přede mnou. 1-0. A druhé už tam tího. Tam je černý drak vzadu zase. Váně, já tam nemu kosta. Jupi. Byl jsem mrtvej. Aj, au. Máš víc zabití mimochodem. Fakt? Jo. Ty vlade. Tady mi léčíš. Lenochu jeden. Léč! Počík, já! Léč! Vyléč se! Já tady nestíhám. Léč. Pšt! Manolek tvar. Nechceš? Dobře, já se vezmu. Ty. Vem si radši tu heavy brigandice a neser. Já se jdu rád. Počkej, tam nahoru jde jít. Ježiši Kriste! Počkej, já se pojď, jestli to vůbec někam vede, abych tam nešel zbytečně. Tam nahoru jde jít už. Ne, někam vede. Yummy! Máš tam lektu armáda. Mám pro tebe dobrou zprávu, tentokrát už opravdu se to napojil. A půjdem dál, nebo půjdem dolů? To byla otázka. Počkej. Teď jsme asi zpátky. Jsme jako šli kolem do kola, nebo jak? Já to nevím teďka. Jo. Aha. Jedna cesta hotová tím pádem. Je tady co vím, tak máš mě... rychlost hry nastavenou, jestli to vůbec tady je. Počkat rychlost hry. Jo. To je s tím kde? A. Dáš options, teda jo, proč mi to nejde dát. Options, game, a game speed. Počkej, já jsem... Game speed mám na druhým od... Já vím, dej to na konec a kliknu dám oba oka naraz. 3, 2, 1, teď. Já, bez tak si to nejde nastavit, počkej. Ne, vrátilo se mi, to je to na jednice, ty to můžeš zvýšit. No tak počkej, protože já jsem ti to... Počkej, jsem ti to trošku nestihl, takže já to dám na nejvyšší, dej to taky. A máš to na nejvyšší? Teďka to mám. Ne, nejde mi to. Vždycky mi to vrátí zpátky. Takže to nejde, škoda. No tak... Ale jde, protože... to, jde to jen v singláku tím pádem, chápeš, ne? Jo. Víš, já teď vůbec nejkud jdu. No to je life serine, takže jdem zpátky teďka. Tam, kde byl ten druhý most, tak byl pod ním ten most. A ty jsi řekl zpátky. No, musíme jít hodně zpátky. Tam byly ještě další cesty do prtele. My se vždycky bez tak šli tou, kterou... Jsem až dolů dojít, co než zase dojdem, tě. Protože tu nejsou ti nepřátelé. Jo, tady. Jsme teďka na tom prvním a úplně. A nad náma je ten druhý, kde jsme předtím byli. Počkej, to jsou teda obě cesty dál, takže tudy? Ne. Počkej. Za mnou, tam tudy ne, tudy ne. Tam 100% ne, pojď zpátky.
Pojď se na mapu. Tady to je jeden most a nad ním je druhej, tak já to jsme vím, byli. Já to vím, ale nebyli jsme přes tenhle most. Stačí se podívat tabem, to vidíš tabem. No. A přitom, když jsme šli jako směrem nahoru, tak já to vidím na tom, že my se... Teď se to dělí na čtyři různé cesty. Jednou jsme touhletou jsme přišli, takže touhletou se nějak musíme dostat zase dolů. Prdele. Já jsme teďkom tady ten kusli úplně zbytečně, protože jsme někde měli zabočit dolů. Ach jo. Dolů nebo nahoru? Dolů. Šikoriste. Tam to byla cesta dál a dvě cesty, kterýma jsme se vůbec nedali, které byly úplně neprozkoumané. No tak. Tak kde to je ta cesta? Takže my jsme si, jak kdyby jsi vždycky vybrali tu další. Něco na to cestu. On se spíš ty jsi to. Ty jsi říkal, kudy půjde. Jo, na ty věci jsou. Takže by to bylo poznatelný. Sakary, tady se to... Pádem, někde se to dělí ještě jinak. To prdele, já už to nechápu, co je tohleto za píčovinu. Začínám být nervózní. Co, kde, a kdo já... ještě před chvou říkal, vývojáři si pohráli? Jo, vývojáři si pohráli, zatím si stojím. Co je to tam? Jo, tady je ten obchodník. Jo, tady no. Teď se vracím. No, teď se vracím. Pa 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 pa. Tak tady někdy by měla být další nějaká rozvojka nebo něco takového, kudy jsme nešli. Sere. Můžu to udělat přehledný, ne? Ne, nemáš li. Teď kudy. Kam vedlo to nahoru, kam vede tohle, kam vede ono? Takže jsme zase úplně role. No to doufám. Jasné. Ať to řeknu takhle jsme. Jsme teďka celkem tři mosty dolů. Jo, a za chvilku bude to, jak se to jednou dělilo. Úplně na začátku se to dělilo na dvě a my jsme stali jednu z těch cest, vzpomínáš si? Mhm. Tak, tady tohle to je jedna z těch cest. To si vzpomínám, že takhle vedlo nahoru, tak. Teď kam vede to tam? Ach jo, Kristova, no, pane bože, zasu. Jo, a tady už to končí, tady už jsme dál nebyli, tady za tímhle bodem jsme dál nebyli. Výborně, gracia. Takže prostě nechodit nahoru, jako kdyby, prostě vždycky proskoumat to, co nejde nějakým směrem nahoru. Nevíš co. Strávíme hodně dlouhou dobu. Kurva, stream tady dozdí celou dobu, jak idiot. Protože já se strašně hlídám všechno kolem a... nedávám pozor moc na boj. Nemám, mau. Vyleč se. Na zemi je mrtvola. Vidím. Čo to je Malginia? Ne, lava hodou. Ti Malginové jsou stejně jak udělaný jen tady z těch všechny. Všechny tady jsou věci. Tady další nějaká cestička. Společně s dráčkem.